Celkem na cestě na Dakaru jsme strávili necelý měsíc, něco malinko přes 3 týdny, z toho 14 dní vyloženě těch závodních, kdy jsme od rána do večera v závodním autě. Firma Beko se rozhodla udělat takový experiment a vyzkoušet jejich spotřebiče v našem týmu. Máme ty samé spotřebiče už druhý Dakar a obstáli na výbornou, takže jedině spokojenost. Mám 3 kombinézy, protože nechci riskovat to, že by se jedna kombinéza někde zadrhla, nebo že bych si ji zničil, protrh, propálil, nebo nestihl vyprat. A jsem spokojený, že jsme to přežili ve zdraví a myslím si, že jsme tam zanechali hodně dobrou stopu a našli jsme tam další motivaci do budoucna, protože vidíme, že rychlost máme, že jenom malinko ještě to potáhnout a máme šanci fakt bojovat o skvělý umístění na takhle slavném a těžkém závodě.